No, teď vám tady předvedu, jak probíhají moderní metody rozcvičování na středních školách. Vlastně je to teďka v nových osnovách a odpovídá to standardům Evropské unie a spálí se přitom nejvíce kalorií a žáci se přitom nejvíce uvolní. Probíhá to tak, že bývá vybrán jeden agresivní žák, který začne předřvávat onen text, který za chvíli uslyšíte, a ostatní se začnou řídit podle něho. Vypadá to asi takhle. Uděláme hoky, koky, roztapy, ať máme legraci. Hoky, koky, je! Hoky, koky, je! Hoky, koky, je! Ať máme legraci. A tyto sekvence se postupně různě střídají a dochází k procvičení hlavně takové té karinální oblasti a k celkovému psychickému uvolnění a pak se přejde k různým jiným disciplínám.